přátelé, je taková písnička, že sliby se mají plnit nejen o Vánocích a já jsem slíbil, a nejenom já, ale samozřejmě Jirka, já jsem rád, že můžu říkat Jirka, prostě pan Zmožek, pan skladatel velký, tak jsme slíbili, že se ještě jednou sejdeme. Že se sejdeme někdy v lednu, protože vy víte, že bude velký koncert a Jirka řekl, že prostě ještě jednou přijde, protože vy jste nám posílali hromadu různých názvů písní Jiřího Zmožka a my jsme z toho vybrali takovou hitparádu a ty si z toho vybereš, když ti je řeknu. Ale zkrátka dobře, přátelé, je to o tom, že já mám takový možná malinkou otázku. Já teď zaspívám písničku, která se vám líbí. Mě vždycky trošku připadala, jako kdyby, jako teď tě nechci urazit, jako kdyby si trošku složil ty v té hlavě. May. A samozřejmě já ji zaspívám, protože odtud si myslím, že se někde bude odbíjet to, co by jsem se chtěl zeptat. Takže jestli můžu, Jirko, můžu? Já vlastně tě vítám, ty jsi ještě nestačil nic říct. No děkuju, já bych taky pozdravil diváky Šlágru, protože já jsem jim dneska ráno napsal, že odjíždím do Šlágru a tam přišla taková smršť nadšení prostě, že ty lidi pořád pamatujou na ten minulej pořad, co jsme dělali a měl to obrovský ohlas. Já jsem byl upřímně překvapený, prostě jakou velkou reakci to způsobilo. Takže jsem rád vyrazil dneska. Trošku jsme měli problém, protože byla porucha na autě. Já jsem si říkal, to jsou nějaký potíže takový, ale zvládli jsme to a jsme tady. Super. Naše miláčkové, zkrátka, vy jste miláčkové a máte miláčka. Tak to je, proto ta reakce je taková. Takže já zkusím něco a uvidíme, jo? Štěstí, pohodu a lásku, těch pár slůvek do vínku ti dám. Nejde o to zítra vyhrát Sazku, ale ani zítra nebýt sám. Zdraví, štěstí, pohodu a lásku, co víc si teď mohu tady přát. Utrhnul jsem v trávě sedmi krásku, sedmkrát ti říkám, mám tě rád. Lásko, tak si užij dneska, prosím, každou chvilku. Starosti můžeš řešit jako násobilku. Spočti si to moje zlato, které stojí vlastně za to, aby si se jimi trápila. Vždyť já za tebou jak pevný stožár tady stojím. Při tvém pádu pod sebou své ruce spojím. A na níště budu nosit Pána Boha, poprosit, abys nikdy smutná nebyla. Zdraví, štěstí, pohodu a lásku, když kolem sebe budeš stále mít, tak životem jako na procházku můžeš klidně i další rok jít. Zdraví, štěstí, pohodu a lásku, moje přání má jen těch pár slov, ať vlétnou jako mašle do tvých vlásků, a je to víc než každý drahý kov. Lásko, tak si užij dneska, prosím, každou chvilku. Starosti můžeš řešit jako násobilku. Spočti si to moje zlato, které stojí vlastně za to, aby si se jimi trápila. Vždyť já za tebou jak zpevný stožár tady stojím. Při tvém pádu pod tebou své ruce spojím. A na níště budu nosit Pána Boha o to prosit, abys nikdy smutná nebyla. Zdraví, štěstí, pohodu a lásku, co víc ti teď mohu tady přát.
utrhnul jsem v trávě sedmi krásku. Sedmkrát ti říkám, mám tě rád, lásko, tak si užij dneska, prosím, každou chvilku. Starosti můžeš řešit jako násobilku. Spočti si to moje zlato, které stojí vlastně za to, aby si se jimi trápila. Vždyť já za tebou jak pevný stožár tady stojím, při tvém pádu pod sebou své ruce spojím a na nich tě budu nosit, Pána Boha o to prosit, abys nikdy smutná nebyla. Vždyť já za tebou jak pevný stožár tady stojím, při tvém pádu pod tebou své ruce spojím a na nich tě budu nosit, Pána Boha o to prosit, abys nikdy smutná nebyla. Tak já jsem tady tu písničku vybral, protože trošku mi to připomíná, že tam to piano a tak dále, že třeba bys to takhle taky někde možná zahrál, nevím, ale já to říkám z jiného důvodu. Zdraví, štěstí, pohodu, lásku. A co je pro tebe z toho, samozřejmě asi to zdraví, ale jako, jak to je, já se divím sám sobě, že když jsem to psal, takže jsem zapomněl na radost. No, to je dobrý, že s tím začal, protože existuje takových 9 věcí, to je v Biblii v listu Galackým, je 9 věcí, které jsou základem pro to, aby člověk mohl žít v tom duchu lásky. Základem je láska. A do něj je zahrnuto jako 9 věcí. Když si tím začal, tak já budu pokračovat a já je vyjmenuju. Je to láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a zdrženlivost. To jsou těžké disciplíny. Například já nejsem moc zdrženlivý, ty asi taky nejsi zase tak zdrženlivý, ale ta radost, ona musí vznikat. Jako. A zajímavý je, že ten serotonin, který vlastně tu radost nějakým způsobem vždycky produkuje, nebo ona produkuje serotonin, takže vlastně ta radost vzniká i z hudby. Velmi významným způsobem vzniká z hudby. A protože lidé přece mi někdo neřekne, že lidi vyhledávají škaredou hudbu, nebo nepěknou, nebo která se špatně poslouchá. Každý chce dívat se na hezký obraz, chce poslouchat hezkou hudbu. A já si myslím, že ta melodičnost, ta hezkost té hudby je jedním ze základů pro to, aby člověk měl tu náladu, a ty si to teďka tak jako vyspíval, že vlastně si tam byl i v takový náladě, trošku jsem si představoval tu harmoniku, nebo co všechno by se tam do toho hodilo, že to je taková lidovka, trošku si řekněme. Jo, je to písnička, která se tady hodně hraje v písničkách na přání, protože to trošku je dělan tak, jako že teda je to popřání někomu, že jo, to znamená nějakej, tej bejvalej. Si dovedu představit, že to má úspěch, protože je to líbivé, je to hezké, mluví se tam tak jako pozitivně, pěkně a vyzývá se tam k té lásce, radosti, pokoji a hlavně se tam hledá taky to zdraví, které všichni potřebujeme. A já jsem rád, že ve chvíli, kdy jsi začal, si mě připomněl, v tom našem minulém setkání si zpíval první písničku, která se jmenuje Ještě. A ty jsi teď pokračoval. Ty jsi tam zaspíval Ještě bych chtěl něco dát. Ještě bych chtěl něco dát. A teď jsi to povýšil a říkáš tam, že budeš prosit Boha, aby prostě toho dotyčného nebo tu dotyčnou nějakým způsobem ochránil, postaral se. To je hezký, proto se mi to líbilo, že to má náladu, která pozvedá k té radosti, lásce, pokoji. No, a my tu nejsme proto, abych já něco zpíval, ale my jsme tady, naši diváci, tak prostě přišla smršť různých písniček i takových, o kterých bych si třeba vůbec je neznám, se přiznám. To diváci znají líp než já. Ale nakonec to vyšla taková hitparáda a já ti ty písničky vyjmenuju a ty si vyber jednu, kterou třeba začneš a pak si budeme povídat. Souhlasíš? No, já jsem to pořádně ani neviděl, já nevím, o co tam jde, ale myslím si, že je to určité řešení pro to, aby jsme tomu dali nějaký úvod, aby jsme vybrali něco, co třeba pro ten úvod bude i vhodné, takže začni číst a uvidíme. My jsme to minule slíbili vám a samozřejmě tak se budeme snažit a myslím si, že všechny znáš ty písničky. Takže Holuběnka,
Lásko, moja lásko, no, biograf Láska, to býval ráj, já to s tebou vzdávám, matka Mária, náš děda má polku rád, co ti nám k narozeninám, dvě slůvka, tak takhle jsem žil. No, tak všechno jsou to vlastně, až na jednu písničku jsou všechny moje, shodou okolností je vidět, že to dobře znají. A já myslím, že by bylo dobré začít tou Holuběnkou, protože ta je s jedním, tak, to je takový pilíř těch písniček, který jsem napsal, ty lidovky. Tak Holuběnka je tak, že je to možná nejhranější písnička na šlágru, protože každý, kdo má otvor v puse a na něco hraje, tak i z těch našich miláčků tady má v repertoáru. To tak je. Můžeme začít. Včera ráno moja frajárenka uletěla jak ta holuběnka. Kdo ví, kde teď holuběnka léta? Možná, že je až na konci světa. Kdo ví, kde teď holuběnka léta? Možná, že je až na konci světa. Možná, že je někde za horama. Možná je tam holuběnka sama. Co když ale s jiným povídá si? Co když druhý hladí její vlasy? Co když ale s jiným povídá si? Co když druhý hladí její vlasy? Však já si tě, holuběnko, najdu. Já vím, kde jsi, já za tebou zajdu. Zajdu si já k tobě pro hluběnku. Zas budu mět svoju holuběnku. Zajdu si já k tobě pro hluběnku. Zas budu mět svoju holuběnku. Prosím tebe, řekni mi, jak k tomuhle dospěješ. To znamená, pamatuješ si na to, když z tebe vylezla tady ta melodie a tady ta... Jak to vlastně bylo, že se to dostalo k holuběnce, k textu, k tomu všechno? Ono to má takový neuvěřitelný charakter. Když to řeknu, jak to je... Hmm? Tak u těch lidovek, já jsem vždycky všechno psal bez textu. Všechny ty hity, které vznikly, byly tak, že já jsem napsal melodii a napsal. Já jsem ji nenapsal, já jsem ji měl v sobě. Já jsem třeba stál před, to si pamatuju přesně, Zvonky štěstí, jsem stál na zastávce před Národním divadlem a tam jsem si začal zpívat melodii Zvonky štěstí a v tramvaji jsem to skoro dokončil, než jsem to jel na tu zastávku, ani nevím, kam jsem jel. Ale ty lidovky, když jsem si sedl, tak já jsem začal zpívat lidovku. Já jsem si sedl a začal jsem to zpívat a to se rodilo tak průběžně, že to prostě pokračovalo jakoby od začátku do konce. On to zní tak jako neuvěřitelně, ale tak to prostě bylo. V tom byl ten velký rozdíl. A jak tě napadne holuběnka? To prostě neumím. Nerozumím. No tak říkám, sedím u klavíru a začnu zpívat a přijdou mi ty texty, ta muzika u té lidovky, protože jsem byl odkojený doma písničkama moravský lidový, že jo, zpívali jsme s maminkou. Takže to slovo jako holuběnka... Jako že... Přijde s tím a postupně se to vycizeluje prostě a nějaké věci se dají pryč a nějaké věci se tam přidají a musí se to taky rýmovat a já nejsem textař ani básník, takže jsem to musel trošku přičesávat. Ne, je to krásný a jde o to, že prostě tak jemnej, to znamená ty slovo holuběnka jako takový, tak ti bylo vlastní, jo? No tak tam je i víc těch písniček, Lásko moja lásko, že jo, třeba ne, já vím, ty Grundyjské jako, vinohrady. Já teď jenom tu zdrobnělinu, prostě holuběnka.
No to já nevím, no tak Holuběnka, mě, je to takový jako, já to neumím vysvětlit, prostě přišlo mi to, to slovo Holuběnka, tak jsem začal zpívat o Holuběnce. Romové, když to zpívají na, na internetu, tak oni zpívají Holubinka, jestli se nemysleli, že to je nějaký, je to houba. Nějaký houba nebo něco takového. Ale mě, Holubinka, no, to bylo takový moravský u nás. No. No to je super. To znamená, dobře, to znamená, to je tak, že třeba ty, ty ostatní, protože ty máš, když to vemu, jestli ti nahlížím přes rameno, tak máš velký hity, máš vlastně lidovky, které my si myslíme všichni, že jsou lidové písničky a nejsou. Protože jsou to písničky z tvé hlavičky. A potom tak máš písničky, které jsou jakoby hluboký, protože jsou někde propojený a je to o, v podstatě těch věcech, které nás přesahují. No stane se, že se to někdy ztratí. Stane se to tak, jak se to stalo třeba u Nejhezčího dárku, že jo. Když jsme to dělali s 52 lidma, tak každý tam zaspíval nějaký svůj úryvek. A tím, že každý zpíval něco, nějaký kousek a tak dále, tak ta síla toho celého uceleného textu se najednou z toho ztratila. A já, když jsem přemýšlel, samozřejmě, že se připravujeme na tu Lucernu den ve dne v noci. Jasně. A pořád na tom sedíš, aby to bylo prostě, jak to má být. Jako připravuješ se, to mě zajímá, to znamená, kolikátý je to přesně? 6.2. Jasně. 6. února v 19 hodin. Jenom připomenout, jasně, v Lucerně. Máš ty lístky tady? Mám tady 10 lístků pro vaše, takže to jsem přinesl. Co jsme slíbili, to, to splníme teda. My vám projedeme kraulíkem, kteří z vás to získali, protože lidi hádali a hádali dobře. Jako samozřejmě bylo tam hodně těch, kteří se úplně netrefili. To znamená, že spíš jakoby, jakoby hádali toho Zdenka Borovce a tak dál. Ale bylo hodně těch, kteří buď si to vygooglovali, nebo to ale zavolali včas. A díky tomu, tak my jsme přátelé u Nebeských bran, jsme vám říkali, nebo ty jsi říkal, kdože to složil, tak to řekni, ten text. No tak text napsal Zdeněk Rytíř, jo. A byla to taková ta písnička, o které se píše hodně v té knížce taky, kde vlastně původně jsem to nabídl Gotovi ještě v neúplné podobě, to znamená ještě bez, bez textu. Aha. No a to už nebudu prozrazovat, už jsme to řekli moc krát a nebudu už to říkat, ale já se vrátím k tomu, co jsem chtěl říct ohledně toho Nejhezčího dárku. Ano. A protože to zpívalo 52 zpěváků, tak já jsem se najednou začal zabývat, jak bych to použil o těch, jak bych to použil na tom koncertě. A na Facebooku mě jedna paní napsala, abych to jako zaspíval tam. Mm-hmm. A já jsem říkal, no tak víte co, to jste mě nakopla, protože už to nebude zpívat 52 zpěváků se mnou, ale 1000. A bude tam 1000 lidí v té Lucerně a budou zpívat se mnou Nejhezčí dárek. Ale já jsem se proto nenatchnul kvůli těm 1000 lidí, ale protože já bych teď zahrál Nejhezčí dárek, aspoň super, část. Super. Protože ta, ta síla toho textu, když je uchopená v kuse celá, jak ho ten rytíř napsal, jasně, tak najednou z toho vyjde a já jsem měl takovou novou radost, když jsem si to začal hrát, jaká to je nádhera. Jak to vyjádřil velice krásně a jak se to trošku rozsekalo, oni to zpívali úžasně, ti zpěváci, každý měl svůj projev a je to úžasná nahrávka. Ale najednou prostě jsem říkal, tak tady je něco, co by se mělo ještě zopakovat, aby prostě ten Zdeněk Rytíř, který byl nejenom textařem, ale on byl taky opravdu básníkem. A tady se to projevuje, tak já bych teď zahrál aspoň kousek super, Nejhezčího dárku. Super. Já tak být malířem, tak vyzdobím tvé snění. A plátna nádherná z tvých přání vytvářím. Otevřu síně výstavní,
nadláždění. Barvami tvůj den prozářím. Kdybych byl lékařem, tak dám ti dar tvé zdraví. A bez všech nároků ti zmírním strádání. Jenomže jinou práci mám a nadání, že je můj úděl zpívání. A teď si představuju těch tisíc lidí, nejezdí dárek, je píseň, kterou ti zpívám. Tu píseň chtěl bych ti dát. Pár tónů, kterých se skrývá mé přání a důvod, proč žiju rád. A pak si dáme ještě pár tónů, pár tónů, pár tónů, které ti zpívám. Pár tónů, chtěl bych ti dát. Pár tónů, kterých se skrývá mé přání a důvod, proč žiju rád. Mé přání a důvod, proč žiju rád. Je tam ještě spousta krásných veršů, krásných, kdybych byl vinařem, tak ti slunce dám z mých strání, ať jeho paprsky tvé chvíle zesládnou. A ty je můžeš dále nést ve svých dlaních a náladu mít bezvadnou. A tak mě to vzalo a jsem říkal, já se na to těším prostě, jak ty lidi budou se mnou zpívat a najednou bude moc proniknout a vyniknout ten básnický text. Já si uvědomuju taky, že díky tomu tu písničku známe každý, ale tím, že jsme se soustředili na ty slavné tváře, tak jsme to trošku jaksi probendili ten text. No, to je pravda. To znamená, krásný. Na to se těším a samozřejmě, přátelé, 6. února, tak v Lucerně asi bude velký večer. Hele, jak to máš? To znamená, máš trému, mýváš jí? Nebo je to, ať je to jak chce, je to o tobě? Budeš tam trošku vystavený těm tisícům lidí? To znamená, jak to cítíš vnitřně? Víš, jak já říkám mé trémě? Natěšení. Fakt? Takhle to? Já mám natěšení na to, co bude. Já to tam třeba pokazím, já možná hmátnul jsem teď místo noce, tak jsem hmátnul nahá prostě, ale to se může samozřejmě stát. A já se těším na ten soulad. Já se těším na to, že oni tam přijdou, protože to mají rádi, protože to chtějí, že oni přijdou na něco konkrétního. Přijdou kvůli tobě. Nemůžu jim zaspívat biograf Láska, protože to je ženský text, jo. Ale já ty ženský texty nemůžu zpívat, ale já bych teď udělal takovou věc, to tam chci taky zaspívat a aspoň kousek, možná celý, já nevím, jestli to vám prozradit, ale já mám takovou směs, takovou siláž jsem udělal, prostě, že jsem to poskládal dohromady, jsem to dál těch hitů, ne největší. Že tu najdeme některý i tady. Tam je právě, jak si to, tam je ten například biograf Láska a všechny ty věci jsou tam nějak soustředěný. Tak já teď uspokojím ty, kteří měli se tam nedostanou třeba. Ten biograf Láska. Jasně. A budu a vy hrát. Se můžete těšit, že kdo tam půjdete, jo. Tak zase vzpomínám na lásku minulou. Chvíli proklínám náladu pod nulou. Byla jak lavina krásná a nevděčná. Zdá se teď laciná, zdá se teď zbytečná. To snad byl jiný svět, ty jsi měla jinou tvář. To musel vymýšlet bláznivý pohádkář. Takhle se neloučí, já doufám raději, že tím to nekončí.
že někde hlouběji, navzdory myšlenkám, pod jejich příboji, já tam někde mám mis dobrých nadějí, mis dobrých nadějí, mis dobrých nadějí. Smůla bude v tom, že z lásek ztracených se nechci poučit, to není v silách mých. Smůla bude v tom, že já mám prostě sklon jen pro lásku žít. Smůla bude v tom, a já se přece znám, že proti rozumu se zamilovávám. To všechno vyprávím ti jenom proto, že tě mám rád. Píseň svou mi tenkrát hrál, pár slov zpíval, vítr vál. Píseň svou mi tenkrát hrál, odcházel ulicí polední, podél výkladních skříní zas dál. Je biograf láska, půjdem tam. Je biograf láska, patří k nám. Ty filmy o štěstí. Na mém předměstí je biograf láska s modrou tmou. Je biograf láska a v něm jsou ty filmy o štěstí. To si nosil plnou náruč a ster, běhal za ní čtyři poschodí. První sněženky si v dešti záněl, což se k tobě jaksi nehodí. Zřejmě letos nikde nejsou kytky, asi mráz je zkosil mačetou. Ale příštím rokem opět možná pokvetou. To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám. Na dveře nápis dám, to musím zvládnout sám. To musím zvládnout sám, písní stále mám. Ta věrná zůstává, to musím zvládnout sám. Zvonky štěstí já slyším v dálce snít a hrát. To je krása. Jako mě vždycky udivuje, moc takových lidí není, jako v Česku určitě ne, kdo, z koho vylezly takovýhle poklady. Takový, že ve chvíli, kdy to člověk slyší, tak má pocit, že je to jeho. To znamená, všichni to máme pod kůží. Jsou to písničky, které prostě nám vytvářely náš život a šli s náma, to znamená, teď si zpíval a stačí naznačit a člověk jako si tam představí spoustu minulosti, protože ty písničky to formujou. A mě furt udivuje ten dar, jako máš to pořád? To znamená, když sedneš k pianu dneska, jako přichází ti to znovu, jako máš třeba nějakou melodii, kterou máš někde v šublíku, že by si teď řekl, hele, mám? Já když jsem seděl v autě, tak tam
vezli mě a tam byl napsaný tak velký šlágr, jako se lidi dívali prostě přes okno, koho to tam vezou. A já jsem si najednou uvědomil, že bych tady chtěl mluvit co nejmíň dneska. Najednou jsem si říkal, já se budu snažit mluvit tam co nejmíň z jednoho důvodu. Protože ta knížka vyjde ve velice krátké době a tam je to všechno popsané. Ale knížka nespívá, že jo? No, knížka jenom... Ale já jsem chtěl říct tohleto. Celý to začíná jednou větou. Moje dcera, která se mnou tu knížku, napsala, ptala se mě, kladla mi otázku, tak první otázka zní takhle. Tatínku, a jak se stává člověk muzikantem? A já jsem jí na to řekl, muzikantem se člověk nestává, muzikantem se člověk rodí. A o tom to je celý. Mm. Jako s tím se musí člověk narodit, musí to dostat jako obdarování. To je, kdysi jsem měl takový program, já už jsem možná tady o tom mluvil, ale nerad bych se opakoval. Ale stejně to řeknu ještě, protože jsem se ptal lidí, prosím vás, a má tady někdo někoho, kdo má takový obdarování třeba, nebo to? No, náš Pečíček kreslí krásně a Mařenka hezky zpívá. A já říkám, to má takový dar, jo? No jo, to je obdarovaná. Já jsem říkal, to musel od někoho dostat ten dar. Když je to dar, tak dar se vždycky dává. Dar od někoho dostaneš. To je jenom boží dar. A s tím božím darem se musí nakládat velice opatrně a vzácně. Nesmí se to poničovat, musí se to prostě ještě vyhezčit, jako. Nesmí se to vykazit. A to se mi snad podařilo občas to trošku ten boží dar vyhezčit. Já se zeptám, kdy jsi někde, jako malej kluk třeba, nebo to, kdy jsi třeba si říkal, jako mě ta muzika fakt baví, nebo jsi si něco zaspíval jinak, než tě učili ve škole? Tak já jsem si říkal, mě ta muzika spíš nebaví. Hmm. Jako já jsem chodil potom už, když jsem chodil na klavír napřed a mě to strašně nebavilo, protože jsem se furt musel učit ty etidy a takový ty věci, ze začátku to je furt etidy. A já měl, tenkrát byla, hodina byla půl hodiny, 30 minut, a většina mých poznámek jako bylo, přišel o 32 minut pozdě. Tak já jsem vždycky přišel o 2 minuty pozdě na tu hodinu a jsem hrozně nechtěl hrát a tu levou ruku potom a ty basy a všechno. Tak mi pak koupili harmoniku a učili mě prostě pan učitel Zapletal, mě učil, dal mě do harmonikového souboru. Všechno to tam popisujeme. Já už to nebudu říkat, protože jsem říkal, že tady dneska nebudu moc mluvit. Tak... Jenom kdy jsi prvně, to mě zajímá. No. Jsi pochopil, že si můžeš složit svojí, že nemusíš hrát ty etidy. No, ale to bylo tak, že jsem si začal zpívat. Já jsem to tady minule říkal, smuteční vrba, potok tu šumí, jako tvůj hlas, voda to umí. Smuteční vád, jsem si to začal hrát a tam jeden kolega, co se mnou seděl v kanceláři, já měl klavír na pracovišti, naštěstí mě naučili. A to byla první věc? Teda? To byla první věc, aha. No. A on to slyšel a já jsem hrál. Smuteční vrba, potok tu šumí, ty jako tvůj hlas, voda to umí. Smuteční vrba. A tak jsem si hrál a on říkal, čoče, co to hraješ? Já jsem takový o nic neslyšel. Já říkal, no to je písnička, co jsem si tak napsal, protože tak s tím rychle utíkej do rádia. No tak jsem šel do rádia. A už to nemůžu prostě všecko, znáš to prostě, jasně. Tu historku, kterou jsem vybral. Tak tam to začalo. Jo. A tím pádem jasný a nakonec vznikly takhle nádherné věci. Pojď ještě něco zahrát. Třeba tady diváci prostě si toho přáli hodně, tak já ti to budu jmenovat a zkus něco. Tak Holubinka byla, Lásko moje lásko, biograf Láska, to jsme slyšeli, to býval ráj. Já to s tebou vzdávám, Matka Mária, Náš děda má polku rád, Co ti dám k narozeninám, 2 slůvka, Tak takhle jsem žil. No, 2 slůvka taky. Tak to bylo takový zvláštní, to jsem si taky napsal k tomu text, zpíval jsem to a já mám vždycky strach to říkat, protože to je takový, jako aby se člověk jako nechlubil nějakým výrokem, co ti někdo řekne a ono to v tobě zůstane a je to takový, co tě někam postrčí prostě, on ti tu věc jako, neříkám doslova, ale Pavel Vrbal byl rocker, že jo? Ano. Velký rocker a chodil ke mně rád a měl mě rád a měli jsme se rádi a on byl rocker a já byl takovej
zpěváček u klavíru, takový písničkář, ne? A já jsem jednou, když jsem napsal ty dvě slůvka, jo? Když jsem si to začal zpívat a celý jsem to dal dohromady, tak on přišel ke mně, asi jak dneska pamatuju, u klavíru jsem seděl, zahrál jsem mu to a teď jsem mu to hrál s takovou bázní, jako když takovou písničku hraješ takovému rockerovi, tak prostě skoro se bojíš mu to zahrát, protože já jsem s ním taky napsal pár písniček a dobrý věci jsme psali. A on tak jako si to poslech, tyhle ty dvě slůvka a řekl tuhle větu. Já jsem věděl, že musí přijít hitmaker. On řekne na takovou obyčejnou písničku, Pavel Vrba, rocker, mě řekl, já jsem věděl, že musí přijít hitmaker. Tak já vám zahraju dvě slůvka, jo? Že prý máš ještě moje lásko, že prý máš ještě v očích žal, že prý máš ještě moje lásko, malý prstýnek, co jsem ti dal, že prý znáš ještě moje lásko, naše místečka, kam jsem tě bral, že prý znáš ještě moje lásko, všechny písničky, co jsem ti hrál, na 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 na, že prý znáš ještě moje lásko, všechny písničky, co jsem ti hrál. Jestli máš ještě moje lásko, jestli máš v srdci ohýnek, jestli máš ještě moje lásko, jestli máš ten můj prstýnek, jestli máš ještě moje lásko, jestli máš ještě pro mě chvíli, přijď a řeknem si, moje lásko, naše dvě slůvka, milá, milý. Na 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 na. Přijď a řeknem si, moje lásko, naše dvě slůvka, milá, milý. Takže to jsi napsal texty? To jsem napsal texty, muziku, hrál jsem si to tak dlouho, až se mi to slepilo celý, se mi to zeskládalo a Vrba mi říká, já jsem věděl, že jednou. Ale víš, co teď mi přišlo, že mám udělat jednu věc, že mám tady prozradit takovou věc. Jo? Já jsem 30 roků nehrál na harmoniku. Já jsem hrál na harmoniku všechny ty svatby, jasně, že jo, znáš jasně. To prostě, 4 roky hráli svatby a 30 roků jsem nehrál na harmoniku a najednou jsem si řekl tak, a já v té Lucerně zahraju na harmoniku a já v té Lucerně budu zpívat s harmonikou a já ti řeknu, to chce takovou troufalost, já nad tím tady sedím skoro s bázní a třesením prostě, protože to je troufalost. Po 30 letech vzít harmoniku do ruky a zpívat tam a hrát u toho a já jsem řekl, a já to udělám. Já to udělám a já vezmu tu harmoniku a já jim zahraju písničku, nejenom u toho klavíru, jak budu sedět, ale zahraju. Tak jsem si to doma zkoušel. Přivezli mi takovou harmoničku, Honorku, pěknou mi půjčili. Já nemám ani svoji harmoniku. Tak mi takovou pěknou harmoniku, jeden takový vzácný člověk mi to přines. Tak jsem si to přehrál. A víš, že jsem se cítil dobře najednou? Já jsem začal hrát i tu levou ruku a všechno, a už to tam bylo znamená, zpátky. Jako basy, všechno normálně. Všechno, najednou mi šly basy a všechno mi to šlo, tak jsem byl takovej potěšený, že jsem to nezapomněl. A jsem řekl, já to udělám v té Lucerně. Já tam zahraju prostě písničku s harmonikou. Takže, no to je super. To znamená, připravuješ se zodpovědně, jo? No. Jako máš to, takhle, jsi jako člověk, který jako to nechává, že to prostě přijde, že prostě nevíš, jak to bude přesně, nebo ta Lucerna si vyžaduje, že se asi trošku připravit musíš, veď? No tak já mám už hotový program, který vím, že tam mám zpívat a je to trošku podobný, jak když ti tady napíšou, tak oni už to chtějí. Jasně. A vím, co chtějí, tak to mám a
hodně, musím hodně hrát a musím vstřebat i ty texty, abych měl, protože třeba ten text Nejhezčí dárek je strašně krásný, já to tam nechci pokazit, já z toho chci udělat tu krásnou poezii, prostě, kterou tam ten Zdeněk vložil. A i ty věci v té směsi, jak jsou ten biograf Láska a ty všechny věci, to je strašně krásný, když se to tak skládá. To... Čili já to musím dobře, dobře nastudovat a hrát hodně, protože abych tam někde nehrál jiný akordy, prostě, než se mají hrát. Ale zatím se to docela daří, no. Super. Tak my se těšíme, přátelé, 6. února v 19 hodin. Samozřejmě teď se můžete podívat na 10 jmen, která projedou. To znamená, vy dostanete lístek zadarmo, protože to Jirka tak slíbil. A už si je přines. Jsem je přivezl. Jasně, jasně. No a my se pojďme zase trošičku posunout. To znamená, zabýváš se jenom tím, nebo dokončujete ještě knížku, nebo jak to máš teď? No, tak teďka je to, teď je to v takové fázi, že je to v takovém souběhu, jo? Protože my to děláme, píše to Marketka, protože já kdybych tu knížku psal, tak já bych musel potřebovat na to 4 knížky, protože já bych to říkal jako rozvětveně všechno a víš, jak když tady začnu vyprávět a na něčeho se pustit, tak se od toho nemůžu utrhnout. A ona má výjimečnou schopnost. Výjimečnou schopnost, jako opravdu má to takový dar, že ona je schopna koncentrovat ty myšlenky do těch 180 stran, který tam budou tam i texty prostě těch největších hitů. Nejmín 10 textů už jsme se spojili s paní Borovcovou a takhle jako s Michalem Horáčkem a podobně, aby jsme věděli, které věci tam budou. Takže v té knížce budou i texty na závěr, jako takový poděkování těm textařům, Rytíř, Borovec, Kopta, Horáček, ty, který dělali ty největší, nejslavnější věci. To znamená, věci. Jenom, pardon, mě to zajímá, to znamená, s těma, kteří už nejsou, tak ti jejich blízcí tak jako s tebou furt komunikují. No, tak a oni jsou šťastní, jak jsem tady říkal o ty paní Vrocovi, když jsme se viděli po těch letech, tak ona na to strašně vzpomíná, když jsem tam chodil, měli takový široký, takový nejširoký, takový dlouhý obývák, my jsme si sedli až dozadu a ona nám uvařila kafe a ona teď vzpomínala na to, jak to bylo krásný, když jsem to vždycky přehrával a teď on si to poslouchal, ne? A já jsem potom za 14 dní, za 3 týdny přišel a on měl udělaný ty přenáherný texty, že jo. A to jsme taky s Jirkou Adamcem dělali tu pohádku. Dvě vlastně byly, že jo, co takhle Svatba princi a Čiletí čáp královnu, tak tam jsme to taky dělali u Borovců doma. To jsme chodili k ním domů a tam jsme dávali ty pohádky dohromady a ty texty jsme museli připasovat těm hercům. A to znamená, ty jsi věděl, jaká ta pohádka bude, jaký má obsah a tak dále a měl jsi muziku k tomu, jakože jsi... Ne, to bylo tak, že byla už napsaná ta pohádka a oni mě požádali, abych na to dělal muziku. Takže pak asi někdo nemohl, že jinak mě moc nežádali, ale tady mě požádali, tak díky bohu, že jsem mohl tyhle ty dvě pohádky udělat. Znamená, Jirka tě oslovil, Adamec, a no. V podstatě někde dal ti přečíst, nebo věděl si, o čem je pohádka, a ty jsi se vžil do toho, že si tu muziku jako už dělal tak trošku pohádky. Já jsem měl tak trošku podmínku, nevím, jestli to tak můžu nazvat podmínku, ale já jsem požádal, abych to mohl dělat s panem Borovcem. Já jsem to chtěl dělat přímo s ním, protože jsem si to uměl představit, jak to bude vypadat a jak jsem s ním byl schopný komunikovat. Já jsem s ním moc nekomunikoval, jako my jsme si tam nepovídali, prostě my jsme se jenom zabývali tím, co jsem přinesl a i když se potom dělali ty pohádky, tak on byl nabitej prostě těma myšlenkama a těma nápadama, když třeba pan Nárožný tam zpívá to všechno na ruby, tak jsem se docela z toho těšil, jak to udělal bezvadně. Úžasný ty texty taky do ty pohádky udělal, no. To znamená, ty jsi s nima měl vztahy blízký s někým, tak asi s panem Čortem, jo, ale jako, nebo takový jako akurátní. No nejužší to bylo se Zdeňkem Rytířem, že jo, protože on v té první fázi přijel ke mně domů, když se dověděl o těch velkých hitech, jak se to začalo šířit, že jo, že
už vlastně to začalo biografem Láska, to byl takovej velikánský hit. Jasně. Všichni chtěli biograf Láska zpívat. A vlastně, když to začalo tím biografem Láska, tak on přijel ke mně domů tehdy a já jsem mu přehrál ty písničky a on mě říkal, ale já si to vemu všechno, já měl asi 20 věcí natočený, napsaných, měl jsem to doma v takových krabičkách skovaný a on říkal, to si beru všechno, já si to, já to otextu, já to těm lidem rozdám. Takže potom hned volal, že Petr Rezek chce něco a tam prostě lidi už se začali ozývat, že chtějí ty písničky zpívat, no tam taky potom jsme dali ty Nebeské brány Michalovi Tučnému a tak a tak se to začalo s ním hodně šířit. On byl takovej široko rozchodnej, jo? To nebyl nějaká kolejnička jako po jedné koleji, ale prostě on měl ty záběry široký, chodili k němu všichni, ale to bylo taky těžký pro něj, protože když k němu takhle chodili a všichni chtěli po něm texty, tak on někdy utek, jako z Kovás, jednou jsem byl a utek zadem, prostě. Někdo si přišel pro text a on ještě drhnul prostě. Jasně. Opravdu byl tak pronásledovaný vlastně těma lidma, který pořád chtěli všichni po něm texty a já si myslím, já to nevím, jestli to tak můžu říct, ale já si myslím, že on kvůli tomu vylovil Horáčka, jo? Že prostě, když prostě už to nestíhal, tak to dál a najednou se zjistil, že ten Horáček je dobrý, že to prostě dělá výborně. A ono se taky objevilo u toho Horáčka ten talent, že prostě asi díky tomu, že Zdeněk ho k tomu trochu... Oni mě taky seznámili. Oni mě seznámili. My jsme byli ve studiu a já Horáčka nikdy neviděl. Já nevěděl, kdo to je vůbec. No a Zdeněk mi ho jako představil. A Horáček mi podá ruku a zase řekl takovou tu pamatou větu, co se vždycky do člověka zakousne. A on říká, tak vy jste ten slavný Zmožek, co? A já ani nevěděl, že jsem slavný. A najednou Horáček mi říká, pak jsme spolu začali dělat, on má obrovskou invenci, ten Horáček. To přesahuje prostě všechno. On je hrozně schopný a má asi takový to obchodní myšlení, že on je tu fortunu a všechno. Jasně. To jsou ty myšlenky, prostě, které ho provázely, ale geniální textař taky jako... My jsme samozřejmě taky na šlágru, pan Horáček byl s námi. Takže jako, taky jsme si povídali, pojď něco, ještě si zaspíváme a pak si něco řekneme. No já jsem minule tady zpíval to, o čem můj, to chci zpívat taky s Marcelem na závěr. No a dneska jsem tu sám, tak bych ještě... To se líbilo hodně a lidé říkají, že to zasáhlo, protože to je taková vlastně biblická zvěst pro každýho. Prostě každý se pořád v nějakých problémech topí a neví, jak má to řešení. A to taky Marketka moc hezky napsala v té knížce. Když jsem teď četl ten závěr, tak já někdy se směju, že se popadám za břicho, jak to napsala. A někdy mi tečou slzy zase, jak to napsala. Tak to tak jako to finále, který bylo takový jako těžký, protože během těch 4 let, co jsme prostě vydali miliony všech těch desek a tak, tak potom přišel ten velký pád prostě a všichni zdrhli, jak se říká, že když se lot potápí, tak jak se to říká? Že? Známe to. Znáš to, ne? Ne, já to znám na vlastní kůži. No, že všichni zdrhnou. No, to je... no a, ale... Jako tak to běží životem, jo. A já mi tam popisuju, já to tam i popisuju, jako tu nejkrutější chvíli, když tě opustí poslední přítel a to tam všechno krásně vystihla a podařilo se jí to tak napsat. Tak říkám, někdy se popadám za břicho smíchy, když ona tam podepisuje, jak jsem vypisuje, já byl zámečník vyučený. Já mám zámečnický list, jako vyučený zámečník. Já jsem měl být vrtař a já nevyvrtal ani jednu rovnou díru. To jako, si dovedu představit. Ona to tam jako popisuje, já když jsem si to přečetl, tak jsem řval smíchy, prostě jak to krásně umí napsat a vystihnout, ale umí taky jako popsat ty bolesti a ona jim umí porozumět těm bolestem. Jo? Takže my, když spolu to děláme, to je nepředstavitelná kombinace. A taky to s tebou asi všichni prožívali. Blízký, no, ona to se mnou prožívala, že jo, a ona teď o tom může psát,
protože ona o tom píše prostě přesně, když přišla Vondráčková a podepsala ji jako holce ještě, tak ona tam byla. Jasně. A ona ji podepsala památníček, nebo přijel Kotwald, Hložek k nám, ještě když jsme měli tu prodejnu v Havířově, tak to byly události a ona si to detailně všechno pamatuje, takže může glosovat věci a je to moc pěkně napsaný. Hmm. Tak to se těšíme taky samozřejmě, no a teď se těším na nějakou, tak nějakou dej. Tak já ještě zahraju Otče můj. Otče můj, proč volám do nebe, jenom když mě smoula provází, jen tehdy myslím na tebe, co se to stalo, Bože můj, volám, když jsem v nesnázích, proč tě hledám, Bože můj, jenom když mě smoula provází. Synu můj, takhle to všichni dělají, nemají jiné řešení, protože pravdu neznají, potom jsou často zděšení a východisko neznají a někde v koutku potají, všichni pak ke mně volají. Otče můj, ještě si myslím o sobě, že mezi lidmi právě já jsem nezávislý na tobě, že jenom vlastním úsilím vyhnu se bídě a chudobě a můj úspěch a vítězství, že nezáleží na tobě. Synu můj, tohle mi ale říkají jenom ti, synu můj, kteří mou lásku neznají, neví, že když se zmítají ve svých problémech a potížích, že o nich dávno všechno vím, že na ně s láskou pohlížím. Otče můj, ještě chtěl bych ti teď říct to, co mě mrzí, Otče můj, to, co mě mrzí ještě víc, že spoustu věcí správně nevidím, na spoustu věcí pořád naříkám a lidem často závidím a často pravdu neříkám. Synu můj, vidím tvé slzy na skráních, synu můj, to spraví jenom pokání. Chci, abys věděl, synu můj, až zase budeš v potížích, že za to Ježíš Boží syn zaplatil na kříži. Chci, abys věděl, synu můj, až zase budeš v potížích, že za tebe Ježíš, Boží syn, vylil krev svou na kříži. Chci, abys věděl, synu můj, až zase budeš v potížích, že za tebe Ježíš, Boží syn, zaplatil na kříži. Já jsem vlastně u té pokory, u který teď se skončil, tak můžeme se vlastně s tou pokorou trošku rozloučit. To znamená, ty jsi věřící člověk, to vím samozřejmě, a snažíš se nás, který v tom trošku plaveme, tak se snažíš upřesnit, jakoby i. Všichni v tom plaveme. Jasně. A někdy ne trošku. Dobře, to znamená, i ty máš jako pochybu, nebo to asi ne? Já nemám žádnou pochybnost v tom, že Ježíš za mě zaplatil. A když jsem ho požádal, protože je napsáno věří v Pana Ježíše, a požádáš ho, aby ti odpustil hříchy, odpustil ti viny, tak on to udělá a ty máš potom jistotu. Protože jsi požádal toho jediného, který za tebe může zaplatit za hřích. Nikdo jiný. On byl poslán od Otce nebeského z nebe, aby nás vykoupil, zachránil a spasil. A on to dělá ne proto, že jsme dobrý, ne proto, že se vylepšíme, ale protože je to jeho milost pro každého hříšníka, který řekne, pane, já bych chtěl, abys mi odpustil všechny moje hříchy. A on odpustí všechno prostě. Máš někdy ten pocit, nebo prostě to, že opravdu jsi blízko, jako že máš to spojení? Každou noc. Opravdu, každou noc, tak mezi 2. a 4. hodinou,
mám takový chvíle, takový návštěvy prostě a zpívám a oslavuju ho a tebe, pane můj. Jakou se zahraju takový, co hraju v noci, jo? Tebe, pane můj, tebe, pane můj, chválím a uctívám, chválím a uctívám. Tebe, pane můj, tebe, pane můj, chválím a uctívám, chválím a uctívám, chválím a uctívám, chválím a uctívám. Já jsem ještě napsal takovou jednu písničku, která je takovým mým vyznáním a myslím, že je teď proto taková dobrá příhodná chvíle, když i ty sám máš pocit, že by bylo dobrý o tom mluvit, tak já jsem napsal takovou. Když jsi tolik sám, sám jsem bloudil tmou, už tehdy byl jsi mou skálou přepevnou a teď si skála má přepevný můj štít, ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít. Ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. A potom přišel den, den plný naděje, kdy srdce strápené náhle se zachvěje. Stal jsi se skálou mou, stal jsi se štítem mým, stal jsi se láskou mou, štítem přepevným. Stal jsi se skálou mou, stal jsi se štítem mým, stal jsi se láskou mou, štítem přepevným. A teď jsi skálou mou, skálou přepevnou, mocnou záštitou a věčnou záchranou. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít. Ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít. Ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. Nedám si tě vzít. Nedám si tě vzít. Skála. Já si myslím, že je to z tvý skály pevný. To, co třeba i na mě přenášíš, když mi pošleš nějaký odkaz někam, tak je prostě fajn. A člověk je to opravdový, o to asi jde. A samozřejmě, my se budeme moc těšit do té Lucerny, protože tam, jestli tuhle energii, tam jakože samozřejmě potom nepochybuju, tak tam dáš těm všem, tak si myslím, že to bude nezapomenutelný večer a samozřejmě nevím, jak to máš. Kdyby si chtěl, aby jsme to třeba my nabrali, tak jako můžeme i my, jako ta televize ráda to udělá. Záleží na tom, jak to máš nebo nemáš, to jedno, ale tam to teď je mimo soutěž. Mám nějaké myšlenky ohledně toho a určitě se postaráme, aby to bylo co nejlíp, že jo? Ale já mám něco, co teď musím vyřešit. Já jsem těm mým fanouškům a ono se jich tam nakupilo, díky bohu, hodně na tom Facebooku, tak já jsem jim slíbil, že s tím budu o tom s tebou mluvit. Že jim ve středu ráno nejpozději napíšu, co si na to řekl, že ti to přednesu a oni chtějí... Začínám se bát, přátelé. Oni chtějí takovou od tebe takovou věc, aby si ten náš minulej pořad, protože to spousta lidí prošvihlo takovým, že se oni na šlágr nějaké a takový to a pak to litovali. Ale oni by to teď chtěli na YouTube, aby si to mohli, aby jsme mohli dát odkaz, já bych to nechal zpracovat, odkaz, my bychom potřebovali, abys mi teď slíbil, můžeš to slíbit, že to bude na YouTube.
Takhle, že si to ty, tvá velikost, tak jako co mi zbývá, že jo? No tak jako jo. Tak jsem rád. Tak přátelé, bude to na YouTube. To byl můj úkol, prostě já jsem to splnil, jo. Já jim tam napíšu, zítra dostanu, já ti přepošlu ty nadšený, šťastný lidi, že to zase můžeme běžet. A jsem rád, že jsme se domluvili na tom dnešním setkání, protože víš, je to ovoce spravedlnosti, jo? Je to všechno spravedlivý, čeho jsme se dočkali. Protože jsme se dočkali toho, protože on je spravedlivý. My vůbec nejsme spravedliví. Ale protože on je spravedlivý, proto jsme se dočkali spravedlnosti, aby jsme si tu mohli sednout a říct, my známe spravedlivého Ježíše a on pro vás udělá to, co pro nás dva, protože my jsme si spolu sedli v křesle v Česlicích, pamatuješ si, a to poprvé, když jsem ti to všechno vyprávěl. A já jsem ti tenkrát řekl, Karle, až přijde pravá chvíle, tak spolu něco uděláme. A jak říká ten nejchytřejší člověk, který tady chodil a je o něm napsáno Šalamoun, který napsal taky mimochodem 1005 písní a má obrovské, tak on ve třetí kapitole Kazatel říká takovou základní důležitou větu. Všeliká věc má rozhodující čas. A každé rozhodující pod nebem svou chvíli. Takže teď přišla ta chvíle, ty jsme si řekli, my se sejdeme a něco dobrýho uděláme. A já mám radost z toho, že to nese ovoce. To je, já samozřejmě taky jsem poctěn a je to hrozně fajn. Teď se uvidíme 6. v Lucerně, 6. února, ale pak uvidíme se i tady. Jak to vidíš? Budeš ochoten ještě přijet někdy, nebo jak to je? Nebo... Ne, já to nepovažuji za uzavřenou věc. Já to považuji za... Protože všechno funguje v trojici, jo. Já teďka hraju často sudoku, ale já, oni by se mi vysmáli, jo, ale já hraju sudoku dost často, protože to masíruje mozek. Já jsem hrál hodně šachy, ale to člověka jako rozruší, protože tě to vede k nějakému souboji, ale sudoku to si sám masíruješ mozek. Jasně. A já mám sudoku, protože ten, kdo vymyslel sudoku, ještě nevěděl, že tam je 9 čísel. A ty čísla jsou 1, 2, 3, 4 až 9. A já to mám jako láska, radost, spokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, ticho, zdrženlivost. Takže já, když si to hraju, hraju si to jednou, dvakrát denně, takže já mám vždycky takový dobrý pocit, že mi bylo dáno něco, abych u toho mohl sedět, aby mě to bavilo a abych si tam ještě ty biblické pravdy, ty důležité věci, které člověk potřebuje, protože já jsem známý tím, že nejsem zdrženlivý. Jo? Ani tady jsem dneska nebyl možná dost zdrženlivý, jak bych měl být, uvidíme, co na to lidi řeknou a kdo to jak bude chtít. Tak já si myslím, že je hrozně důležitý, co dostaneme, aby jsme to dobře zužitkovali, aby jsme to nepropásli, neprošvihli, protože všeliká věc má příhodný čas a každé rozhodnutí pod nebem svou chvíli. A teď přišla ta pravá chvíle a já tento řekl teďka všechno proto, že to tři, to je biblický, Otec, Syn a Duch Svatý. A že my už máme, my jsme měli teď, když to přeženu, Otce, Syna a ještě měli jsme i Ducha Svatého. A ty jsi mě donutila, abych mluvil o tom třetím koncertu, tak já to neslibuju, ale myslím si, že se z nějakých důvodů, na který ještě přijdeme, se ještě po třetí budeme muset sejít. Ale jestli se sejdeme tady, nebo uděláme někde nějaký velký otevření ty knížky, což je taky velmi možný, jo, že to, ono se to někdy jmenuje první čtení, my to nechceme říkat křest, aby jsme nedevalvovali křest jako takový, ale možná, že uděláme nějaký první čtení knížky, že to neuděláme tady, protože vím, že ty vyjíždíš často se svým týmem i mimo, že se to může udělat nějakým větším prostoru, kde bychom podepisovali knížku, ona bude někdy dokonce v den asi narozenin Marketky, která to jsem vzal, tak v den narozenin jejich má ta knížka vyjít. Tak je to takový velký souběh, že prostě na jejich narozeniny bychom pravděpodobně mohli se narodí nějaký pořad udělat a že bychom to spojili a viděli bychom, jak však my to spolu probereme a vymyslíme, jak by to bylo nejlepší a kde by to bylo. Jasně, když tady byla řeč o tom Šalamounovi, ty si to šalamounsky řek, to znamená, samozřejmě, vyberte si, no, někdy, možná někde, ale já myslím, že tě donučím.
Takže já ti děkuju. Ještě teď by bylo fajn, kdyby si jednu prostě úplně na závěr, protože to všechno, to poselství tady bylo a teď to můžeš odlehčit nějak, no, trošičku. A... Já zahraju něco. A rozloučíme se tě. Já zahraju něco, co je takový trošku jakoby jiný. Když si řekli mi napiš píseň a nemusí to být hit, stačí, když někomu zažene tíseň a někomu bude zas líp, řekli mi napiš píseň, napiš píseň. A potom řekli mi napiš píseň a může to být i hit. O hitech totiž ví se, že se neví, kde je vzít, řekli mi napiš píseň, napiš píseň. Písně se neskládají tak jako brambory, jak dopis do obálky, anebo jako uhlí před domy. A chtějí trochu něhy a nápad, co poleká, a trochu poezie a trochu člověka, ale hlavně to chce nápad a taky trochu něhy a trochu poezie a trochu člověka. A potom řekli mi napiš píseň, ale musí to být hit, a na mě vám padla tíseň. To se dá pochopit, když řekli napiš píseň, napiš píseň. Písně se neskládají tak jako poklony, jak dopis do obálky, anebo jako uhlí před domy. A chtějí trochu něhy a nápad, co poleká, a něco poezie a něco málo člověka, ale hlavně to chce nápad a taky trochu něhy a trochu poezie a trochu člověka. Až zas řeknou mi napiš píseň a nemusí to být hit, tak tohle mi zažene tíseň a noty zas půjdou mi líp. Až řeknou napiš tu píseň, napiš píseň. Písně se neskládají tak jako brambory, jak dopis do obálky, anebo jako uhlí před domy. A chtějí trochu něhy a nápad, co poleká, a něco poezie a něco málo člověka, ale hlavně to chce nápad a trochu něhy a trochu poezie, ale hlavně to chce člověka. Přátelé, nápad, poezie, zkrátka všechno, co můžeme si představit, tak uvidíme 6. v Lucerně, protože ty hity tam budou určitě. A já jsem vděčnej za tu chvilku, za to, že sedíš tady u toho elektrického sice, ale piana, a že jsme si mohli povídat, a samozřejmě vy si vynučte, ať Zmožek přijede ještě někdy, no, tak jako to už záleží jenom na vás. Takže, tak to je. Takže děkuju. Já taky děkuju a zdravím všechny a jsem rád, že budu moc, až přijedu domů, tak budu moc... Říct dobrou zprávu. Říct dobrou zprávu. Jsi mě donutil Karel, vydíráním. Tak Karel to udělá a na YouTube bude náš vánoční pořad. Tak jako, co mám dělat, že jo, bude. Tak děkuji. Mějte se. Děkuju.